Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videa a jelikož moje poslední video o jako Sibiřanově oblíbenkyni, nejenom Sibiřanově oblíbenkyni, Veronice Fox, mělo celkem úspěch a já jsem zaregistroval, že dneska vydala nový video, tak se podíváme na Veroničino video s názvem Duklok a Hajset to přehnali. Hlavně, že ty si se při tom kreslení jako prostě Pítova a Sibiřanova ptáka jako tvrdě držela při zdi a jako bylo to velice decentní a skromné. Začneme u pana Hajzeta. Není to pan Hajset. Podobně jako Superman není pan Superman, je to prostě přezdívka. Já vím, že Drátěnkovi se říká pan Drátěnka, ale Drátěnka tvoří úplně samostatnou kategorii. Ahojte miláčci, vítám vás ze svého dalšího videa. Stěračový pozdrav. Ček. Tady na YouTube a dneska si dáme trojku s Hajzetem a s Duklokem, tak pojďme na to. Nejsem si jist, jestli pánové budou mít zájem, ale jako prostě opět si nemohu odpustit poznámku, že jako trojka mi na tvý poměry přijde taková možná trošku konvenční, ne? Jako přiberte ještě někoho. Začneme u pana Hajzeta. To je ještě baby. To je ještě úplně baby, ten kluk jako je prostě děcko. Tady asi úplně nemám jako ponovat. Si nedokážu představit, že bych měla jít prostě na rande s takovým klukem. Jo, že má prostě reálně na Instagramu fotku v dámském uklízečcím oblečku. Prostě... Chápeš, co to je gag? Že já, když prostě mám na svém YouTube v záhlaví jako prostě fotku v tóze a jako s dvěma mramorovými kapibarami, tak jako to prostě neznamená, že doma jako chodím takhle oblíkanej a jako běžně sedávám na mramorovém trůně jako s vytesanými kapibarami. A jako zase na druhou stranu, ano, přesně tak, Kajuško. Trojka za 60 korun, no neber to. Ano, říká se tomu uniform francouzské služky a je to joke starý, jak když mrtvý moře bylo ještě marot. Vypadá úplně debil a dokážu představit, že já bych se měla prezentovat na ulici s někým takovým, já bych se styděla. To vypovídá všechno o tobě a nic o Hajsetovi. Jako, teď se stydím, že vůbec dělám reakci na nějaké děcko, jako jo, ale okej. Okay. Já myslím, že za svoje videa by ses tak nějak obecně měla stydět, takže jako tohleto je postoj, který cením. Ale tak, jak si to myslela, je to samozřejmě... Myslela. Pardon. Jako bych nic neřekl. Hádám, že je ze střední vrstvy z rodiny, která jako neměla moc peněz a jako by tam nějaký... A teď je v situaci, kdy moc peněz má. Přesněji řečeno výrazně víc než ty. Takže jako k jeho majetkovým poměrům bych se možná radši úplně nevyjadřoval, když už se pohybujeme v té ad hominem oblasti, ze které, jak vidím v tomhletom videu, opět nevybředneme. Jo, jako prostě není šance, zapomeňte na to, přátelé. Ale jako dobře, OK, když už se pohybujeme v té ad hominem oblasti, tak jako strefit se do Hajseta, že vypadá, jak vypadá, za mě jako ještě ne úplně nejhorší achievement. Jo, prostě je to takový, řekněme, že tam docela je kde brát, ale jako do Hajsetových majetkových poměrů bych se jako úplně nenavážel, vzhledem k tomu, že Hajset je momentálně jako třeba číslo 3 na českým Twitchi, nebo něco takového podobného. Dobrá otázka, Hedgehog. Co s krásnou porcelánovou mísou, ve které je totálně nablito? Jaký vzor mužnosti ze strany otce určitě není a vzor vlastně jako toho, jak být ženou ze strany matky taky ne. Což má s tvými dětmi celkem společné, řekl bych. Protože jako jestli tvoje děti budou jako mít za ženský vzor tebe, no tak to teda ryb. A jestli mi někdo chcete napsat do komentářů, že tohle je útok ad hominem a jako, že tady prostě vytahuju nějakou Veroničinu rodinu, jo, jako, že to je nekorektní, notabene, když je to rodina jako momentálně vlastně non-existentní a navážím se do dětí, který jako momentálně existují výhradně na úrovni genetické informace, tak já jsem s tím nezačal. To znamená, že vlastně ten kluk neví, co to znamená být
mužem, ani to vědět nebude, ale má skvělou energii, jako takhle hajzet, jako není špatné, jenom to je prostě za mě děcko. On už... Myslím si, že hajsetová energie se bude jako ještě dost vyvíjet s věkem. U ženy prostě nebude. Jeho rodiče prostě nejsou vzdělaný nějakým způsobem, takže tam... A to víš jak? Já bych si troufnul tvrdit, že tvoji rodiče nejsou vzdělaný, protože jako tak neuvěřitelně negramotného člověka, jako seš ty, jsem jako naposledy viděl, když jsem sledoval možná Novbyho. Žádný příklad toho, jak být mužem, vůbec není. Jak vzdělanost rodičů souvisí s tím, jaký dávají svým dětem příklad, jak být mužem. Každopádně teďkom k panu Daklokovi. Správně se to čte Dunkirk. Už jenom to jméno mě to připomnělo, tu reklamu, jak kdysi byla. Duck Duck, jak to tam na ten do toho záchoda cvakneš a máš to místo těch kuliček do záchoda, tak to je přímo on. Zavolejte někdo sanitku, já smíchy. Ne, já neumívám smíchy, fakt, že neumívám smíchy, ale v důsledku něčeho teda umívám, to zas jo. Mně Duklok vždycky připomene jako to francouzské město, kolem kterého se odehrávaly jako ty intenzivní boje. Veronika Bílajk, hajset je dítě, also Veronika. Řeknu naprosto neuvěřitelně infantilní vtip a sama se mu zasměju. Zase na druhou stranu musím objektivně uznat, že jestli si rozšiřuje znalosti o čistících prostředcích na hajzl mísu, no tak jako je to podle mého názoru velice taktický, protože u umývání nějakých záchodů s takovou jako velmi pravděpodobně taky skončí. Ona navíc ani není nikterak mimořádně hezká. Je teda pravda, že tady v tomhletom videu je jako taková jakási méně průměrná, pravděpodobně se lépe namalovala, jo, jako nejspíš i něco udělala s tím Brežněvem, co měla v posledním videu a který mě regulérně děsil, ale jako prostě nikterak mimořádně atraktivní není ani tak. Klidně mi do komentářů napište, že takovej humus jako já o tom nemůže nic vědět, protože jako... To, jak moc já jsem velký humus, s tímhletím jako nemá naprosto nic společného. Jo, jako já můžu být kvasimodův vošklivější brácha a nic to nezmění na tom, že když vejdu do průměrné restaurace, tak tam jako na jedno rozhlédnutí najdu 5 ženských, který budou vypadat plus minus takhle. Proč mě napadlo slovo oligofrenie, když se na tuhle bytost koukám? Nemám tušení, Eldarku. Možná proto, že na rozdíl od ní víš, co znamená. Prostě jí vypadá jak opotřebovaná hajzl štětka prostě. Ještě ty ho zrzavé vousy. Fakt koukám na holku, která tady hajsetovi jako na začátku vyčítala, že je jako dítě. Duklok je zrzavej, tyjo. Překvapí tě, Veroniko, když ti řeknu, že tomuhle tomu se československý internet jako do sitosti vychechtal už někdy před 8 rokama. Máš jako malinko zpoždění, ale zase na druhou stranu je milé vidět, že ti k tomu pobavení stačí málo. Tvůj život musí být prozářen smích. Protože jako, jestli ti stačí tohle, no tak jako to vlastně docela GG. Já si musím pustit minimálně Monty Pythony. A kdyby teprve postřihla, že má zrzavé vousy, ale hnědé vlasy, tak to by teprve byla smršť. Já teda nevím úplně, co je tak směšného na zrzavých vlasech, na zrzavých vousech, ani na hnědejch vlasech a už vůbec neshledávám nic vtipného na té kombinaci. Jo, jako ta kombinace je spíš neobvyklá než směšná. Ale jak už jsme si řekli, Veronika toho mnohýho nepotřebuje. Prostě, jak jsem slyšela to jméno Daklok, ten jeho... Mimochodem, ten smích jako zní dost neupřímně, musím říct. Výraz, tak to je prostě jenom takhle na vyčištění si záchodu, prostě. Na posrání úplně. Ten kluk má tak odpornou energii, mě z něho úplně špatně. Já se ani nedivím, že já mu přijdu nesympatická, protože... On mě už tím tuplem, jako jo. On nemá absolutně nic hezkého v sobě.
Já myslím, že jako třeba bankovní konto bude mít jako hodně hezký. A to je zrovna takový prvek v jako v jeho, řekněme, personality girls, jo, který by jako ausgerechnet na tebe celkem dojem dělat mohl. I kdyby v sobě Duklok žádnou hezkou věc neměl, tak ty těch hezkých věcí v sobě jenom dneska večer budeš mít tak 5, jak se na tebe koukám. Takže jako, a jak tak koukám na tu postel, tak jako z tebe jedna z dvě hezké věci právě odešly. Takže jako si myslím, že rovnováha ve vesmíru asi je udržena. Vůbec. Ten kluk nemá vůbec nic pěkného, co by někde uvnitř kvetlo. Ještě má taky pěkný auto. No, jako Teslu, no. Za mě, tyjo, velmi stylovej držák na tablet. Ale levnej není. On je prostě jenom prázdná schránka postrádající nějaký hlubší smysl. Nicméně, co si... Jako hlubší Duklokův smysl spočívá například v tom, že jako prostě zaměstnává asi 5 lidí. Baví, tyjo, jako řádově tisíce lidí. Nejsem si úplně stoprocentně jistý, že to též o sobě můžeš říct ty. Momentálně asi ano, protože jako tohleto video má 2,001 zhlédnutí za 8 hodin, což jako na kanál téhle velikosti vůbec není špatný, ale nejsem si úplně stoprocentně jistý, jestli jsi ty lidi pobavila jako způsobem, v který si zamýšlela. Co se týče těch jeho názorů, tak to už byl taky úplný přestřel. Protlachali jsme se k názorům. Tyjo, to vypadá, že tady by mohla začít ta zajímavá část. A nebo možná taky skončit. Tak je na to, že vlastně začal tím mým Twitterem, že píšu o týpkách na Twitteru, se kterýma jsem spala a co se mnou dělali a co jsem s nima dělala já. A jako proč bych nemohla? Hej, kluci se běžně baví o tom, jakou holku pojebali, s jakou holkou se vyspali, jakou holku počurali, tak tohle teda jako nemůžu úplně potvrdit, jo, jako většinou jsem se teda bavil s lidma na jiná témata a to i s docela blízkýma kamarádama, ale jako prostě OK, asi otázka každýho sociální bubliny, jo, takže jako jestli se pohybuješ v takovýchhle společenských vrstvách, tak jako asi v pohodě, jo, jako nebudeme šejmovat lidí, o kterých ani nevíme, jestli jsi si je právě nevymyslela. Nicméně jako dovolil bych si podotknout, že tady je jedna poměrně podstatná technikálie. A sice, že jako ty chlapi, protože já samozřejmě vím, na co zhruba narážíš, respektive tak nějak tuším, jak to asi vypadá, protože jak říkám, opravdu se mi běžně nestává, abych se jako o takovejchhle věcech s lidma jako bavil na denní bázi. Nicméně jako jak říkám, minimálně tuším a jako jde o to, že ty chlapi si to řeknou v hospodě, jo, jako mezi dvěma, třema kamarádama. Když se s tím pochlubíš na Instagramu, kde máš jako nevím kolik, ale určitě nějaké tisíce odběratelů, tak je to jako prostě oversharing jaksi z trošku jiné kategorie. Mně se úplně nejvíc líbí, jak její Twitter úplně nesedí s tím, kolik řekla svůj body count, takže v matice taky neexceluje, nebo možná platí to pravidlo, že ženy třemi dělí, zatímco jako chlapi třemi násobí. Tak proč já bych si nemohla sdílet své zážitky na Twitteru? Jako za prvé už to teda není Twitter, ale jako to úplně neřešme, stejně tomu X-ko nikdy v životě nikdo neřekl a nikdy ani neřekne, takže jako prostě v pohodě, ale jako jak si to, jako ta myšlenka je tady taková, že můžeš sdílet svoje zážitky na Twitteru, jo, jako úplně klidně si je tam sdílej, ale buď připravená na to, že je někdo okomentuje a možná jako ne úplně nadšeně, když to tak řeknu. Například ten Duklok. Ale třeba i já, jo, jako kdokoliv. My na to nepotřebujeme patent, my na to nepotřebujeme svolení. Ano, přesně tak, rozdíl mezi OF-kou a eskortkou zjevně spočívá v tom, že eskortka chrání soukromí klientů. Prostě je to můj život a já mám fakt jako hodně pestrý sexuální život, takže... Neuniklo nám to. Už jen pouhý pohled na tvoji postel by nám jako leccos napověděl.
zcela zjevně to ani nestojí za to stlát. Tak pestrý sexuální život nemá ani jeden z těch reakčních kanálů. Já vám... To je poměrně pravděpodobné. Někteří možná proto, že jako o 8 partnerů za odpoledne prostě tak nějak nestojí. Tak pestrý sexuální život, že to je neskutečný. Takže jenom tak. Budíš ti to přáno. Jaký to má vliv na cokoliv? Já bych ráda na úvod řekla, že na tom Twitteru nevidím vůbec nic špatného a další věc je ta, že se... Není na tom nic špatného, akorát to tam nedávej, anebo to tam dávej a pak se nediv, že to lidi komentujou. Nedáváš to tam náhodou proto, aby to lidi komentovali? Tak v čem je špatně, že to komentoval Duklok? V tom, že je zrzavej? Jako musím říct, že se v tom myšlenkovém houští začínám trošku ztrácet. Ano, nevím, asi jsem divnej, ale mně se život jiných lidí zase tak moc extra nezajímá. Amen, Mortyšne. Se znavážel do mě kvůli tomu, že aha, Bůh ta jenom, aby nevypadala, že jenom ofoholka, tak je DJka. Kámo, kámo, tak teď si narazil, protože... Budou pod videem třeba nějaký odkazy na nějaký tvoje sety nebo něco takového podobného, jo, jako nějaký koncík, kde tě můžeme vidět, nějaký klub, kde pravidelně vystupuješ. Aha. Že ty jo, vůbec nic nevíš o mě, hej? To, že já mám 5,5 fotek na Instagramu a mám odstraněny všechny ty akce, na kterých jsem hrála, tak to jsem udělala z jednoho prostého důvodu, protože už... Pořadatelé těch akcí si nepřáli být jmenováni. Už jsem je tam nechtěla, ale nebudeš mi tady říkat, že já to mám jenom na okrasu. Já miluju a žiju hudbou. Tvůj Twitter vytváří velmi intenzivní dojem, že ho máš jen na okrasu. Opět, nějakým způsobem uprav ten Twitter, a nebo se nevstekej, že lidi mají dojem, že ho máš jen na okrasu. A nebude mě nikdo tady diskriminovat jenom kvůli tomu, že mám OnlyFans, tak nemám co? Nemám nárok na to vlastně jako být DJ? To je diskreditace to tuk. Jako nemám nárok na to prostě být DJ, věď hudba lidi s... Nevytvářej si tady nějaký strawmany, tyjo. Jako tvoje práva ti nikdo neupírá. Duklok tady neříká, že jako prostě s tím DJstvím máš okamžitě skončit, protože taková špína jako ty nemá právo něco takové dělat. Právě naopak, Duklok spochybňuje, že si to jako vůbec kdy dělat začala. Hudba lidi unáší na vlně, hej, a tohle je něco... Já taky zvolna začínám být unešenej na vlně, ale jako takovým trošku blbým směrem. Co je pro mě hudba? Unáší mě životem. Ty máš ty... Já myslel, že tě životem unášejí ty prachy, který jako sosáš ze svých šamstrů. Takže já vím, že ty absolutně nechápeš prostě někoho, kdo dělá techno, protože to jsou úplně jiné světy, proto my si absolutně nerozumíme. A to si vezmi, jaký porozumění by asi panovalo mezi náma, když já jsem metala. Death to all but metal. That's what I said. Nicméně i tak si myslím, že bys někde mohla prostě vyhodit odkaz na nějaký svoje portfolio. Jo, jako když je někdo slavnej DJ, jo, tak jako má prostě tendenci se tím nějakým způsobem prezentovat, ne? Pokud bys žila hudbou, tak mi nevykládej, že nemáš někde nějakou dohledatelnou ukázku. Vůbec, v žádném smyslu, ani v tom energetickém poli, vůbec, absolutně. Ale nebudeš tady tvrdit, že já jsem DJka jenom na oko a že můj cíl je hrát na jachtě s milionářema, tak jako... Už to tvrdil a předpokládám, že to bude tvrdit i nadále. Stab him if you can. Jako já jsem prostě ve vyšších kruzích, už to pochop. Ty se... Někde nějaký portfolio, fotky, něco, jo, jako nic. Ani vyšší kruhy si nepřáli být jmenovány. Ty se mi absolutně nerovnáš, hej. Já žiju ve vyšších kruzích, já žiju mezi lidi a z... To dost vážně pochybuju. Duklok bude přesně ta společenská kategorie lidí, ke kterým se potřebuješ vesmát ty jachty, abys něco znamenala. Akorát nemá jachtu. Má Teslu. To je podobná píč. Ty jsi střední vrstva. Dolarovej milionář je střední vrstva. Tak jo, fajn. Tam žijí v tom svým kutlochu, ve kterém seš a prostě... Ten kutloch je 150 metrovej byt v Praze.
Udělej si tam to svoje děcko, já ti to neberu, prožij svůj život tak, jak chceš, ale nebudeš se mi srát do toho, že já jsem DJka jenom na oko. Už toho mám dost. No, jako Duklog je reakční kanál, takže je to tak trochu jeho práce. A jako záležitost z kategorie žalují mě, vole, už jsme tady komentovali. The fare is 18 credits, please. Sue me, dickhead. A nezapomeň říct ještě, no, já jsem vlastně úspěšnější než ty, zase tady máme dalšího kreténa, který se má potřebu se mnou srovnávat, jako. A co ty si teď dělala 4,5 minuty v kuse zhruba? To je, jako dal jsi tam ten svůj track, aby se neřekl, jo, já jsem aspoň vymyslel nějaký track, ale víš co? Kámo, tobě padla DJská kariéra, protože jsi absolutně nezajímavý, vypadáš jak hajzl štětka a ještě navíc prostě ta tvoje hudba nikoho nezajímá. Kdože to tady vypadá jako štětka? Jsi začal dělat youtubera a vlastně vyděláváš na tom, že děláš reakce a posíláš do světa svoje vlastní moudra. Kéž bys ty měla co poslat do světa, viď? Ty jsi úplně nula, vy mě tady soudíte, že já mám fanzom, umím jenom roztahovat nohy, ale co děláte vy? Pracujeme hlavou, jak jsi správně řekla, pouštíme do světa naše příběhy. Jasně, práce jako práce. Já nemusím nutně snižovat tvoji práci, ale nesnižuj ty tu moji. Svoje intimní fotky posílá do světa, pravda, ano. Celkově, kdo dělá na sociálních sítích, co dokázal? Změnil svět, ty vole, vymýšlí jak Elon Musk, hej, jak se dostaneme a jak okolonizujeme Mars? Vůbec, hej, tak přestaň být pokrytecká, hej, už mě to úplně vytáčí tady tohle, to jsem fest vytočená. Plně vytočena, ty pečka z Ostravy. To možná leco zvysvětluje, že? Samozřejmě, jsme jedni za 18, druhý bez dvou za 20. Jo, jako ani jeden z nás nepoletí na Mars, ani jeden z nás neobjeví lék na rakovinu. Ale jako já si troufám tvrdit, že Duklokovy reakce jsou jako prostě pořád výrazně konstruktivnější a pořád mají jako prostě výrazně jaksi detekovatelnější obsah, než jako prostě tady nějaký výkřik do tmy o tom, jaká je Duklok nula, který jako bez tak je akorát reklama na její OF. Kdybych to měl brát vážně, jakože to beru tak z půlky, jo, jako protože zvolna se začínám klonit k Sibířanovu názoru, že to možná jako bude z velké části stage persona. A jako možná úplně ne, jo, jako minimálně částečně to bude real, protože jako třeba tady tohleto mi připadá docela nehraný. Kdybych to měl brát vážně, tak bych musel říct, jako ty nás nemáš co kritizovat. Bylo to nehraný už jenom tím, že se jí tam zapnul přízvuk. Jo, ano, přesně. Jo, takže, jak říkám, jo, zrovna tohle mi úplně hraný nepřipadá. Já se tady nutně musím pozastavit nad tím, jako co si ty dokázala tak mimořádného, i třeba jako prostě ve srovnání s jinými influencery, že jako prostě tady říkáš, nesrovnávejte se, přitom se sama srovnáváš a tak dále. Jo, jako prostě, co si dokázala? Být naprosto odstrašující příklad toho, jak ženská nemá vypadat, jak se nemá vyjadřovat, jak se nemá chovat, jo, jako být naprosto odstrašující případ, jak se ten influencing nedělá, být příkladem, kvůli kterýmu si jako některý lidi řeknou, že jako než by měli něco takovýhodle doma, to snad radši nebudou mít doma vůbec nic, jo, jako a nabít Sibiřanovi kanón, protože jako Sibiřan teď může kdykoliv ukázat na tebe a jako říct, že prostě jako jestli tohle není šlajska, tak já jsem vole Ježíšek a teď mě přesvědčujte, že OF tvůrkyně jsou v pohodě. Prokazuješ svoji věci opravdu mimořádnou medvědí službu. Ačkoliv jako vlastně ona to není tvoje věc, že jo, ona je ti poměrně ukradená. Ty jako když vyhastlíš prachy jedno na čem, tak seš happy jak dva grepy. Jasně, já zapomněl. A hlavně nehledě na to, že si prostě vyslovil to, že já jsem DJka jenom na oko a jaké jsou mé ambice, jaké jsou...
Myslet si to, to by ti Verča možná ještě dovolila. Jako riskoval bys, ale nebylo by to jako úplně za hranou. Ale vyslovit to, tak to už je, tyjo, jako úplně jiný level odvahy. Freediving, bitevní letectví, vyslovení něčeho, co se Verunce nelíbí. Jsou mé cíle. Co ti mám na to říct prostě? Já se mám dobře. A prostě fakt jako nedokážu si představit, že měl mít kolem sebe tak dementní lidi. Ty vole, jsi úplně hloupej. Hlavně, že ty seš učiněná, Marie Kiwi. Ačkoliv moment, vlastně, já už tomu začínám rozumět. Verča na tom prostě intenzivně pracuje. Jo, jako, ona se prostě jenom ještě nerozhodla, jestli tu Nobelovu cenu bude chtít radši za fyziku a nebo radši za literaturu. Jestli prostě zrekonstruuje nějaké svitky z Pompejí, jo. A nebo, jestli radši vynalezne tu studenou fúzi, ještě není úplně stoprocentně rozhodnutá, jo. Jenom proto jí ještě nemá, jo, jako pochopte. Jinak by to pro ní byla otázka, jako prostě přihlásit se na školu. Kámo, jak ty si začal říkat, že by si chtěl mít ty děti a jak ty budeš úplně vzorný, moc se další týpek, co ani neví, co to znamená být muž prostě. A ty víš, co to znamená být žena? Jako úplně to na mě nepůsobí. Většina žen, které jsem potkal a ze kterých jako prostě jsem cítil nějakou ženskost, tak jako prostě obvykle mluvili i o jiných věcech, než jako prostě o tom, kdy, kde, s kým, na jaké jachtě, jo, jako za kolik, jak moc přitom byly DJky a tak podobně. Tvoje pro, kámo, je přesně tahle mrkvička. Prosím tě, Veroniko, jako být muž ve smyslu, jako prostě být muž, otec od rodiny, to jako není totéž jako být muž jako ve smyslu biologickém a jako v anatomickém. Jdeš celou řadu mužů, který jako jsou opravdu velice dobrý, tyjo, jako otec, chlap každým coulem a tak dále a na první pohled bys to do nich jako úplně neřekla. Tady si malinko pleteš pojmy s dojmy. Péro jako otec potřebuje pouze k tomu, aby ty děti vyrobil. Pokud jako bychom se povznesli nad nějaké opravdu velmi úchylné alternativy, jako související částečně jako s Pepou Fritzlem. Ale do toho radši nezabíhejím. Přesně tahle mrkev. Malé, nechutné a ještě navíc plesnivé, hej. Ty doma skladuješ plesnivý mrkve? A trochu se bojím zeptat jako z jakého důvodu. To je jako náhradník, kdyby se primární mrkev náhodou zlomila, tak jako aby byla aspoň jako sekundární plesnivá, než se dostaneš k tomu dojít do krámu pro jako novej svazek. Tak to je přesně tvoje p***o. Nevím, jestli s tím chceš vytvořit genie, ale dobře no. Bude to zase další průměrný debil, který bude tyho vysílat na YouTube. Oh, bože, ta holka je hrozná. Neomlouvám se za to, že jsem se navezl do hypotetických Veroničiných dětí, protože tohle to už je jako opravdu docela nablití. Říkat o dětech, který Duklok ještě ani nemá, že to budou debilové. Já jsem úplně nejhorší, tyjo, ale víš co? Momentálně tak třetí nejhorší. Aspoň nemám plesnivýho čůra. Nemáš, ale dneska večer mít budeš, předpokládá. Teda, dost to záleží na tom, kolik zaplatí, chápu. Počkej, další věc je ta, že ses vyjadřoval, že budu žít na nějaké chatě u lesa s kočkama. No jako kočky miluju, ale prostě jako nejsem vůbec ten typ člověka, který by žil na chatě s kočkama. Jako... To si nepochopila, Verčo. Duklok jako prostě narážel na to, že ti nic jinýho nezbyde. Jo, to se úplně neodvozuje jako od tvých preferencí. Kámo, víš, jak o mě mají zájem prostě fakt jako hodně dobrý typci a... Proto tady teď sedíš na té mizerně ustlaný posteli, vlastně téměř neustlaný posteli, na pozadí máš dvě cringe lampy s budhou a jako prostě vykládáš nám o tom. A to
to už se teprve bojím zeptat, jako o kterou tvojí část, jako ty bohatý a slavný týpci konkrétně mají zájem. Fox ale tvrdila, že jí nezáleží na velikosti nářadí. Já jsem taky jednou tvrdil, že jsem byl na měsíci, ale to mi bylo 8 let. Protože miluju kočky. Miluju kočičky. To já taky. Tak jako tu svůj. Ale na rozdíl od tebe s nima jako nedělám tak nechutný věci, na jaký bych tě typoval. Moji. Jo, pak mě tady přiroda až psychopatům, no dobře, tak jako nejsem psychopat. Pak si mě tady... A to víš jak? Pardon, já jsem zapomněl, koho tady komentujeme, jinak se zeptám. Víš, co to je? Začal urážet veřejně, frýž, jak jsem se tady... No hlavně, že jako prostě ty se tady držíš stranou a do Dukloka si se ani jednou nevobula a vůbec ani trochu jako nekorektním způsobem. Ty zhroutila po jednom videu, po jedné reakci. Pane bože, hej, vůbec jsem se tady po žádný reakci nezhroutila. Vypadáš v pohodě, ano, souhlasím. Absolutně nechápu, jak tady můžeš šířit, že bych chtěla spát se Sibiřanem. Tohle tady už taky prostě jako padlo několikrát. Souhlasím, tohle je poněkud divná představa. Jo, jako ne v souvislosti s Veronikou Fox, ale zcela obecně je mi divná představa, že by kdokoliv chtěl spát se Sibiřanem. Ano, jako psychopaticky se docela prezentuje, jestli to nedochází, to je pravda. Nedochází. Ona jen vyvolává konflikt pro sledování? Pravděpodobně tak napůl. Jo, jako ona prostě reaguje na světlo a teplo. Jo, jako žena něj v tomto případě zareagovala velmi správně, to s tím asi úplně nesouvisí. Ale určitě bych nechcela spát s někým, koho jsem ani neviděla. Co když vypadá tak? Kdyby zaplatil, ve tvých preferencích bylo, že musí být ty jo, jako bohatej a především a hlavně bohatej. Jak s tím souvisí jakej vzhled? A to si říkala ty sama, to ti jak si nepodsouvám. Ale tak jako ty jako, ale určitě má lepší péro. Jako asi z vás všech radši... To víš jak? Školiv radši na tu otázku zapomeň. Ty Sibiřana, tak bude asi nejlepší. Ale jestli ty si chceš udělat děti, tak by si měl zamyslet nad tím, že to tvoje... Ano, jestli si chceš udělat děti, tak by si se měl zamyslet nad tím, jak moc máš malý péro. Jako kdybys to vůbec někdy mohl nějak ovlivnit a dneska obzvlášť. Taková trošku fuzzy logika, řekl bych. Já nevím, možná bude následovat nějaká opravdová myšlenka. Necháme se překvapit. Má ani nedostříkne z toho tvého malého p***a prostě do té pochvy. A neob... Od někoho, kdo jako na první pohled má napícháno víc než já nastříleno, bych jako prostě čekal, že bude jaksi mechaniku toho koitu jako znát poněkud důkladněji. No. Oplodní to vajíčka. Nehledě na to, že ještě navíc, když jsi byl drum'n'bassový DJ, tak víme prostě, jaký životní styl mají drum'n'bassový DJové, takže tam jako se nemáme vůbec o čem bavit, takže i kvalita tvého a určitě nebude dobrá. Bezmála vědecká analýza, tyjo. Kterou si teda nejsem úplně stoprocentně jistý, že jsem potřeboval slyšet, ale jako... Asi už s tím nic nenadělám, že? Ne, jako... Tam se zahměř na sebe, prosím tě, udělej něco ze sebou, protože fakt vypadáš hrozně. Jako fakt, to je prostě děs. No a samozřejmě něco jiného jsi mohl vymyslet, než to, že s žádlým na... a že jim závidím a proto tak tyhle ty videa dělám a že jsem zhrzená z toho, že si týpek vybral pornoherečku místo mě, tak tohle. Asi nemyslím, že na ně žáblíš, já si myslím, že seš jedna z nich. Is that fair enough? Dokážeš se smířit tady jako s tímhletím, řekněme konsenzem nebo kompromisem? Není absolutně vůbec. Tohle opět znělo velmi upřímně, gratuluji, ty herecký schopnosti jsou taky jako A++, tyjo, normálně prostě Hollywood čeká, hele. To je pravda, protože já nejsem vůbec zhrzená a na kovy vůbec nežádlím, protože mi ty holky nesahají ani pokotníky, kolikrát to mám tady říkat, hej. Kterákoliv jedna z nich, to je právě to, co nemám úplně rád u Sibiřana, jo, jako tady tohle to ze všeobecňování, ty holky mi nesahají ani pokotníky. Hele,
Já jednu takovou spíše příležitostnou znám, v občanským povoláním je to zdravotní sestra, která si tím jako vyloženě přivydělává, protože jako jinak bych cípla hlady při nákladech, který jak si prostě musí táhnout. A jako mohu tě ubezpečit, že ve všech myslitelných ohledech tě dalece překonává. Takže mít bastit. Jako nějaká holka, která se prodává za peníze a jde se prostě dávat někomu za peníze a má za peníze, ta holka je odpad společnosti pro mě. A ta... Zatímco ty s tvejma preferencema se budeš dávat vlastně zadarmo, tak na to ty tvoji vysněný milionáři jako prostě budou slyšet, no. Jako takhle, oni i milionáři mají rádi levné zboží, jenomže jako tam to potom skončí tím, že jako budeš jenom levné zboží. Každý má vždycky v životě to, co chce. Ty jsi chtěla sedět na rozbordelený posteli a jako blábolit takovýhle ptákoviny do kamery? Tomu se mi nějak nechce věřit. Že jsem toho kluka nemilovala, já ho vždycky budu milovat, protože my jsme nějakým způsobem duchovně spolu spojení a prožili jsme... Počkej, jste spolu duchovně spojení, anebo jako zapomněl zablokovat tu kreditku, která ti zůstala v peněžence? To jsou dvě dost různý věci, mezi kterýma jako nevím, jestli chápeš, jaký je rozdíl. Jsme si spolu něco, co bylo opravdu hodně hluboké a hodně intenzivní. Hodně hluboká si musela být hlavně ty, ne? Že to, že on teďko mě sní, to mi je úplně fuk, protože já vím, co jsem si s tím člověkem zažila. Já hlavně vím, co on pro mě znamená, vím, co znamenám já pro něj, nehledě na to, že prostě bychom... Já myslím, že ty pro něj znamenáš jako noční můru. Bychom spolu nikdy v životě nemohli bejt, ale v jiném paralelním vesmíru... Tohle bylo těžký slovo. Tak, že bychom spolu byli na Tomorrowlandu, měli bychom úplně všechno, co bychom chtěli a byli bychom spolu šťastní. Teorie strun říká, že existujou jako vlastně jednotlivé reality, které jsou na sebe vlastně jaksi navrstvené takovým způsobem, že se v nich realizují jako všechny možné varianty čistě na základě pravděpodobnosti. Takže jako... V nějaké vrstvě tady těchto realit by to asi určitě možné bylo, ano. Nevím úplně, jako prostě, proč do toho taháš kvantovou fyziku. V této realitě to dopadne katastrofou a ještě navíc ta holka prostě, no. Nic moc, hele, takový 2 body z 10, tyjo. Kolo bych si o ní neopřela. Ne. Tuším, kam to asi směřuje. Prostě nemá za mě úroveň, ale budiš. Každý má to, co chce. Já nejsem zrzená, ale prostě... Malililinko to tak působilo, ale jako nebudu ti nic podsouvat. Jako říkám to na rovinu, já jsem pro něho chtěla vždycky to nejlepší. Ty jsi pro něj chtěla to nejlepší a proto jsi se s ním rozešla. Konečně to začíná dávat smysl. To pro něj neironicky asi fakt bylo to nejlepší. Kdo nemá Foxovu, tak nikdy to nejlepší mít nebude. To je v pohodě, já jsem skromnej. V klidu zůstaň tam, kde seš. Protože já jsem to nejlepší. Mimochodem, všimněte si, že Verča jako začala vypípávat. Zcela zjevně má na kanále monetizaci. To jako o něčem vypovídá. Vypadá to, že Péra se v dohledné době už znovu kreslit nebudou. No herečky a společnice a všechny tady ty holky, které prostě z lidí, kteří by mohli být extrémně úspěšný a šťastný s někým právě jako jsem já, se nakonec vyberou něco méně, protože jsem až moc a oni nejsou na něco tak silné, oni nejsou silní tady tyhle ty muži prostě chtít něco, co jsem já, oni mi nemůžou nabídnout ani to, co já chci. Když ti nemůžou nabídnout to, co ty chceš, tak jako prostě v čem je problém? Stejně na tebe nemají, tak jako jakou má cenu komentovat, že si vybrali někoho jinýho? Co tě zajímá na tom, že někdo, koho by ses nedotkla ani 5metrovým bydlem na chytání opic, si vybral
bál, někoho, koho by se znedotkla ani pětimetrovým bydlem na chytání opic. Běž si ulovit svýho krále a jako tady prostě tyhle ty trapný panoše, jestli víš, co to je, tak jako prostě v klidu ignoruj, ne? Jakou má cenu to vůbec komentovat do videa? Aby to video mělo monetizační délku, rozumím. Ona šlape nebo OF? Velmi intenzivně se nás snaží přesvědčit, že je jako pouze OF, ale jako s každou další její větou jsem jako prostě čím dál přesvědčenější o tom, že Veroniku jako si prostě vůbec nejde objednat jako prostě za 1500 na noc. Jo, jako ne, kde pak, ani omylem, jo, jako to si prostě maluješ nějakou úplně delulu realitu ve tvojí hlavě. Ne, v té zhrzelosti vlastně podobná tomu Sibiřanovi, nejspíš proto k němu nechová tak těžký despekt jako k ostatním. To je docela zajímavá myšlenka, Jahodo, ano. Navíc je fakt úplně malá, zakreslá prostě ta holka. Vůbec se mi nelíbí. Co je malý, to je hezký. Takové děcko mi přijde úplně. Takový ty rostomilý lolitky, potom ty postarší milionáři jdou jak slepice po flusu. Jo, jako ne tady po přehnaně sebevědomé Veronice, která má v obličeji rysy, že by jima mohla drtit štěrk v libovolném kamenolomu. Takový ty lolitky, ty jo, normálně hele, ještě ouška na to nasadit a jako v gerontní úchyl, ty jo, jako který toho má výrazně víc na kontě, než ještě před sebou v životě, ty jo, jako neodolá ani na vteřinu. Seženu voucher na free hodinu za 900? Na slevomatu. Ano, možná by potřebovala přesunout na jinou planetu, která se s její dokonalostí vyrovná lépe. Souhlasím. Vyzrála, ale tak jako co si budeme. Člověk, který chodí s takovou holkou, asi taky jako nebude mít úplně všech pět pohromadě, že jo? Hlavně, že si s ním píchala. No, ale budíš. Takže nejsem vůbec zhrzená a bana o... Sice jako svýho bejvalýho a jeho novou přítelkyni tady komentuju jako kontinuálně v kuse čtvrtou minutu ve 12-minutovým videu, ale jako nejsem zhrzela ani trochu. Naopak, každý stane, co chce, každý stane, co zaslouží. Hlavně ta holka je mnou úplně posedla. Vždycky všechny tady tyhle ty holky jsou mnou úplně posedlé. Můžu se zeptat, kolik už jich pro boha bylo? Než koukám taky projetá celým středočeským krajem. Jestli ne liberecky. Mě nemůže ani rozdýchat, já jenom jsem v blízkosti její a ta holka úplně v plamenech, ještě aby nebyl. To je ale poměrně normální. Já to považuji za poměrně iracionální, ale dělá to prakticky každej. Tam se starej o sebe, protože jako to, co ty mluvíš, to taky nedává vůbec žádný smysl ani hlavu, ani patu. Řekla autorka 12-minutového videa, který by se při troše dobrý vůle dalo schrnout třemi delšími větami. Úplně z cesty. Myslíš si, jaký nejsi psycholog, ale kámo, od toho jsem tady já jsem psycholožka Fox, takže... Před chvílí si byla DJka, jo, jako potom si byla královna, jo, jako pak si byla modelka, teď si psycholožka, ty jo, já jsem normálně měl pravdu, hele, Veronika si prostě jenom vybírá, ve kterým tom oboru, jako prostě jí ta Nobelovka sedne nejvíc. A už vůbec si nebudeš myslet, že seš lepší DJ, než jsem já. To myslím Duklok neřekl, jo, jako ona jeho DJská kariéra už je taky docela dlouho minulost. Ale jako to je v kontextu téhle té YouTubeové perly asi celkem detail. DJka jeden rok, kámo, procesovala jsem si Slovensko hráním, procesovala jsem si Česko hráním. Tak to tě lituji. Kdybych slyšela o tobě? Ne, vůbec, a já jsem ani nevěděla, že je nějaký Duklok. Jak se to správně čte, to nevíš doteďka, takže zrovna tohle ti věří. Koupit to Duck na záchodu a vždycky, když si budu vytírat záchod, tak si vzpomenu na tebe, prostě na malou záchodovou štětku. Záchodová štětka to si vlastně ty, když do té místnosti vejdeš. Dalo by se říci, že? Takže asi tak. Veronika Fox se nám vykecala. Jsem teda opravdu zvědavej, co z toho se stříhám nebo nesestříhám. Když je nějaký video takhle hrozný při sledování, no tak to teda jako s jeho editem nikdy úplně růžově nevidím. Měli jste to právě příležitost posoudit, takže vás poprosím, lajkovat, odebírat, sdílet. Myslím si, že za tohle si to docela zasloužím. Mrkněte na členství na tomhle kanále, na super díky, případně k nám přijďte live na stream.
tady na YouTube nebo na Twitchi. Veškeré údaje v popisku. Kromě toho jsou v popisku ještě taky údaje pro donaty a tak dále, kdybyste mě chtěli ocenit přímo. Děkuji mnohokrát za pozornost a kapibara s vámi. Se mnou budu jednu až dvě potřebovat. Láska žabra vysuje, svědomí však nikdy nespituje. Má rád sapy a taky prachy, sice no je jak šípá. Sice no stisuje ty močky, sice jo, v botech nemá vložky. Sice